Jana Bobošíková je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Jana Bobošíková se tak trošku vrací na činu, protože před pár lety, měsíci byla moderátorkou XTV, ale připomenu, že Jana Bobošíková je novinářkou, ekonomkou taky a dnes jednou z hlavních protagonistek úspěšného YouTube kanálu Aby bylo jasno, který vysílá od ledna 2021. 21. Mm -hmm. 21? Ano, ožijete, říkám, říkám to. Dobře, ano. chci se vás dnes, paní Bobošíková, ptát hlavně na média. A zajímá mě teď, když jsme zažili ten výsledek eurovolet, něco se ukázalo, mnozí analytici v tom lecos vyčetli, ka, pravda, každý něco jiného. A já bych chtěl znát váš postoj k tomu, jestli média obecně před těmi volbami obstála nebo ne je otázka, koho všechno počítáme do té množiny médií. Zda máme na mysli média mainstreamová, zda máme na mysli média alternativní, zda do toho počítáme sociální sítě. Takže pokud bych vzala, že toto všechno počítáme do těch médií, tak ta média jednoznačně obstála, protože někdo se soustředil na veřejnoprávní média a měl v nich třeba výhodnější pozici. Nemělo by to tak být, ale bohužel to tak je. Někdo naopak úplně mainstreamová média, včetně veřejnoprávní, v třeba ignoroval nebo je navštívil pouze párkrát, ale soustředil se na svou práci na sociálních sítích a to také přineslo v podstatě srovnatelný efekt. Takže je otázka, jak si ta média definujeme, ale pokud bychom to brali v tom celkovém balíku, tak ti, kteří se naučili používat i média, která jsou mimo hlavní prout, která jsou ne mainstreamová, tak si myslím, že byli překvapením pro někoho. A pro nás, kteří víme, že v podstatě každý může být sám médiem v tom smyslu, že pokud má chytrý telefon, tak může vysílat, tak byli samozřejmě ti, kteří využili nejmodernějších technologií a zvítězili. Tak začneme, prosím, těmi médií jako celkem. Jak se říká u nás na Moravě, média Anzich, mm -hmm. jako všechny dokopy, jo. Tak, Potom se můžeme pozastavit u těch médií veřejné služby, u těch soukromých alternativních. A to bych velmi rád s váma probral. Nepřeceňuje se význam médií, paní Bobošíková? Já si myslím, že se vůbec nepřeceňuje, ale zase říkám. V tom celém balíku. Já si myslím, že v dnešní době je opravdu velmi významné, kdy každý může, když každý může být médiem sám o sobě. Když si každý na sociálních sítích bez ohledu na to, co třeba o něm píší nebo nepíší mainstreamová média, může založit svůj kanál, může si udělat, může denně tweetovat, může neustále seznamovat lidi se svými názory, stanovisky, životními zkušenostmi, s tím, kde se pohybuje. Takže já bych média v tomto ohledu rozhodně. Nepodceňovala, pardon, protože když se podíváte na ty sledovanosti, které mají třeba i politici na TikToku, o čem se třeba ještě před třemi lety nikomu ani nesnilo, tak je vidět, že doba je dnes taková, že média mají obrovskou konzumaci, že prostě lidé chtějí ten obsah, že se na něj chtějí dívat a kdo, a kdo v těch médiích umí lépe zaujmout, tak ten může zvítězit třeba i v těch volbách. Dobře, a teď pojďme ještě pohovořit o tom, jak obstála média veřejné služby. Mám tedy v této chvíli na mysli, na mysli spíš Českou televizi a Český rozhlas. Pokud zůstaneme u posledních voleb, rozumím, ano, ano, v velmi tomto správný. kontextu té vaší otázce, samozřejmě, že neobstála, já považuji za selhání veřejnoprávních médií, že nedokáží zprostředkovat občanům diskuse všech, Politických stran, které splní zákonné podmínky a jsou připuštěny do toho volebního klání. To se rozhodně nestalo, takže to selhání je flagrantní a je dlouholeté. Všimněte si, ta média tak postupují při řadě voleb, že hledají nejrůznější klíče, hledají nejrůznější průzkumy veřejného mínění, ale. V podstatě už si ani nespomínám, že by se někdy podařilo zorganizovat volební debaty tak, aby se ve stejný čas na stejném prostoru v průběhu třeba nějakého časového úseku opravdu dostali důstojně ke slovu všichni zástupci těch stran, které splnili ty zákonné předpoklady a mohli do těch voleb jít. No dobře, a tedy třeba ten klíč výběru hostů nebo respondentů při té velké poslední debatě kdy teda velká část veřejnosti a ku podivu i té odborné a ku podivu i té z hlavního proudu považuje ten výběr za velké porušení jakýchsi pravidel, za velkou neférovost. Mám na mysli teď ten případ, kdy jeden kandidující subjekt tam měl tři svoje zástupce. O tom si myslíte co? No, nevím, jak to říct si slušně, ale je to řekněme, že to je hrubě neprofesionální a hrubě zavádějící směrem divákovi. vzhledem k tomu, že veřejnoprávní televize má přinášet informace vyvážené, informace úplné, tak o tom toto opravdu splněno nebylo. Dobře, tak ještě to zkusím jinak. My si mnozí pamatujeme, vaši složitou situaci v roce 2002, pomlčka jedna, říkám to dobře, byla televizní krize, 2000, 2000 až 2001, kdy jste se stala šef-reaktorkou zpravodajství, neboli jakýsi vhled do toho máte. Proto se ptám, byl tady porušen zákon? To já neumím říci, protože teď se vede velká diskuse o tom, a je to i součástí té nové mediální legislativy, co to je vlastně veřejnoprávnost. A vždycky nebo doposud se tato porušení nebo to, co někdo považoval za porušení, tak se schovávalo pod tu všeobjímající větičku, že ta televize má být ve svém celku vyvážená. To znamená, že se řeklo, ale prosím vás, proč by se malé strany zlobily? Vždyť všetci byli v politickém spektru v sobotu odpoledne nebo v neděli v noci na ČT2. A my jsme ve svém celku vyvážení. Takže v této definici veřejnoprávnosti v podstatě nemůže nikdy dojít k porušení zákona, protože když se řekne, že to má být ve svém celku, vemte si, česká televize, vy to víte lépe má mnoho kanálů a Určitě se vždycky najde něco, co onu ve svém celku vyváženost nějakým způsobem dorovná, když, když někdo považuje něco za nevyváženého. Ale já bych poukázala na jednu věc. Teď se vede v rámci nové legislativy velká diskuse o tom, co to vlastně je ta veřejnoprávnost. A komerční média apelují na vládu a dožadují se v rámci té mediální novely, aby bylo přesně stanoveno, nebo přesněji stanoveno, co to ona veřejnoprávnost je. A to si myslím, že je krok správným směrem. A co to je? Nevím, co to je veřejnoprávnost ve smyslu tom, jak za ta léta, kdy před já nevím, 30 lety byl přijat nějaký zákon tehdy o české televizi. Podotýká, Teď... myslím, v roce 91. Tak to už vidíte, to už je více než 30 let, tak se ten původní záměr, že to vysílání má být vyvážené, ověřené, já nevím, všechny ty aspekty, které má mít, tak to se neuvěřitelně rozostřilo. Takže dneska se dohadovat o tom, co to je veřejnoprávnost, když tehdy byla definována pro, tuším, dva televizní kanály a ta definice se nemění a nyní je definována pro, tuším, šest televizních kanálů, pro e, další platformy, na kterých ta televize své pořady vysílá, tím myslím třeba Facebook. Je, a tak je velmi obtížné tu veřejnoprávnost v tuto chvíli definovat. A myslím si, že to spíš volá po tom, že bychom si měli nalít čistého vína. Nehrát si na něco, co je obtížně uchopitelné, ale postavit se k tomu čelem a tu televizi třeba zestátnit. Hmm. Tedy ve smyslu kdo to bude financovat? Ve smyslu, kdo to bude financovat a kdo tam bude určovat pravidla. Domníváte se, že zákon, který je teď připravený k projednávání v poslanecké sněmovně, který obsahuje dokonce zvýšení televizních a rozhlasových poplatků, že je to krok správným směrem? Jediný krok správným směrem, který tam je, že, že už se našli oponenti, kteří chtějí do toho zákona vtělit. Lepší definici veřejnoprávnosti. Jsem tedy na ní zvědavá, ale jinak samozřejmě to není krok s právním směrem, to je, to je jenom něco, co udržuje současný stav, akorát, že bude zbytnělejší rada České televize, občané budou platit víc, Česká televize bude možná více vyrábět. Obávám se, že nebude vyrábět lépe některé věci. Takže není to krok správným směrem. Je to krok, který umožní živit určitou lobbystickou skupinu, která bude mít pěkná místa, která si bude myslet, že má moc a vliv. Ale myslím si, že pokud uděláme ten oblouk zpátky k těm volbám, tak sociální sítě dávají jasnou odpověď na to, že pokud se lidem něco nelíbí, tak jdou si pro ty informace jinam. A já jsem ráda, že dnes už je kam jít pro ty informace, třeba do XTV, nebo na aby bylo jasno. Ano, měla byste konkrétní příklad, co na kanálech České televize nepovažujete za veřejnoprávní službu? Třeba, třeba sportovní přenosy. Si myslím, že, ty by, se, že by stačilo sportovní zpravodajství a přenosy by se měly vysloveně ponechat komerčním subjektům. Domnívám se, že by se našly na trhu televize, které by velmi rádi koupily ta vysílací práva. A nemyslím si, že by koncesionáři České televize měli za ta vysílací práva platit. A myslím si, když se podíváte na ten obrovský výběr kanálů, takže by tím českému divákovi a sportovnímu fanouškovi vůbec, ale opravdu vůbec nic neušlo a nechybělo. Dobře, a z těch dalších žánrů, řekněme, reality show? No tak samozřejmě, to jsou dlouholeté diskuse na veřejnoprávní obrazovce se samozřejmě nemá vařit. Samozřejmě, že se tam nemá za těžké peníze eh, tančit. Jako, to si myslím, že do té televize nepatří veřejnoprávní televize nepatří a mělo by to zůstat na těch komerčních kanálech. Pokud tedy oni uznají, že se na to divák bude dívat a že reklama kolem toho takový pořad zaplatí, proč ne? Kde je pro, pro původ toho, že česká televize vyrábí věci za neporovnatelně vyšší peníze, teda vyrábí obsah, jak se říká dnes, content, za neporovnatelně vyšší peníze než komerční média. Prapůvod. Prapůvod ten začal kdysi v soutěži, když vznikla televize nová, ale to už je opravdu velmi dávno, kdy se začalo soutěžit o sledovanost. A tehdy i veřejnoprávní televize začala prohrávat s tou komerční a začala vyvíjet některé, nebo vyvíjet, nakupovat ve světě některé formáty. Ale k té vaší otázce. Podívejte, veřejnoprávní televize není pružná. V té veřejnoprávní televizi si třeba málo kdo umí představit, že by sídlila mimo kavčí hory. A když si představíte, co, co to v tuto chvíli musí být. Opravovat, vytápět, udržovat jenom objekty na kavčích horách. Co to musí být, aby splnili? Časem budou muset splnit nejrůznější ekologické náležitosti, tak třeba jenom tento fixní majetek je něco, co veřejnoprávní výrobu nesmírně prodražuje. No a když se tam pak podívám, podíváme, tak já si ještě pamatuji ze svého působení z 90. let. Bylo naprosto běžné, že někdo získal zakázku, v noci ji udělal na... Zařízení české televize a pak jí speněžil. Tudíž ani s tou technikou nebylo nakládáno efektivně. Já myslím, že tady u vás jsme v soukromém studiu a vy sám nejlíp víte, jak využíváte techniku, kolik toho musíte natočit, že určitě ta židle v tom studiu je málo kdy prázdná, ale veřejnoprávní televize opravdu nenatáčí 24/7, opravdu nevyrábí 24/7, takže ta efektivita je tam mnohem nižší. A mhm. proto se to prodražuje. Existuje něco, čemu by se mohlo říkat rodinné klany, které to drží v rukou? Říká se to. Ale já, já o tom žádné informace nemám, protože já jsem vždycky pracovala ve spravodajství a nikdy jsem neviděla do těch produkčních skupin, které produkují nejrůznější pořady, ale říkalo se to. Mnohé. A moment, jestli ještě mohu. Tak když se podíváte na titulky kolikrát, tak v těch titulcích vidíte velmi často, že se tam opakují jména nebo je tam napsáno junior, a, takže je to i možné. Mm -hmm. No uh, víte před časem proběhla jakási debata a i veřejná, já to slyším velmi často od třeba diváků i od těch, kteří si platí Kavčí hory a Vinohradskou ulici. Mnohé překvapilo, že po výměně ředitele Dvořáka neproběhl audit v české televizi. Jak to chodí? Vy jste manažérkou, ekonomkou, kdybyste teoreticky nastoupila jako ředitelka české televize, byl by audit to první, audit hospodaření například? Co byste nechala udělat? Byla by to jedna z prvních věcí. Nevím, zda by byla úplně ta první, ale myslím si, že při e, převodu pravomocí na nového člověka v takto obrovské organizaci, která navíc nehospodaří ne, ne svými penězi, ale s penězi občanů, tak by měl audit proběhnout. Pojďme k těm e, malým nebo řekněme alternativním médiím a k jejich úloze, protože mám pocit, že ty evropské volby ukázaly, že vaše Aby bylo jasno a naše XTV a řada jiných věcí, řada jiných projektů tady mají svoje místo a dokonce svůj vliv. Váš kanál Bez zesporu má, patří dnes mezi nejvlivnější. Je to tak, že s tím vlivem se dostavuje i zodpovědnost, i když dovolíte, já bych si dovolila nesouhlasit. Já se totiž myslím, že to tady už bylo před pěti lety. Ve volbách do Evropského parlamentu v roce 2019, kdy málo kdo znal jméno pana Blaška, který byl zvolen za SPD, ale panu Blaškovi tehdy velmi pomohlo, že tuším, že to byla Raptor TV, že tam velmi často byl přítomen a v podstatě byl potom do toho Evropského parlamentu vynesen, byť se vůbec neobjevoval v těch mainstreamových médiích a já si myslím, že každý, kdo chce dělat novinařinu, tak samozřejmě musí být zodpovědný. Proto my, aby bylo jasno, se neodvážíme odvysílat neověřenou, neověřenou informaci. Bylo tam něco ve vašem vysílání, co se ukázalo později, že to úplně pravda nebyla? Museli jste se třeba omluvit? Já si nic takového nevybavuji. Nevím o tom. Jinak, kdyby bylo, Kdyby ano. se ukázalo, že něco takového existuje, jak byste postupovala? Samozřejmě bychom se omluvili. Řekli bychom, z čeho jsme čerpali ty informace, které jsme uvedli jako mylné, a samozřejmě bychom se omluvili a přinesli bychom tu informaci, která je pravdivá. Tam se na to proto, protože já nepozoruji u těch veřejnoprávních médií ani v okamžiku, kdy se prokazatelně dopustí chyby tak, že by se uměli omluvit. Proto se ptám, patří to k té vaší novinářské profesi? Ta omluva a ten popel na hlavu a říct, tady jsem udělal chybu? Já si myslím, že jednoznačně ano. Jakou roli teď třeba před těmi podzimními volbami budou hrát, dovolte, naše, řekněme, alternativní média? zvykli si lidé už na to, že tady jsme, že je tady Bobošíková, že je tady XTV a já nevím kdo všechno a že tady se má nakupovat v úzovkách? Já si myslím, že částečně ano. Vycházím tedy z reakcí, které nám chodí do naší redakce a lidé nám dost často děkují a zmiňují v těch komentářích XTV, zmiňují i jiné další televize, a dokonce nám velmi často píší, že už se ani na nic jiného než na ta média, kterým někdo říká alternativní. Ale někdo už říká, že ta média jsou v podstatě stejně vlivná jako ta mainstreamová, tak nám lidé píší, že v podstatě už ani nikde jinde informace nehledají. Takže jednoznačně ano. Dobře, a teď to hledání informací nikdo z nás teď nemluvím jako šef nějaké asociace nebo něco, ale někdo z těch menších médií nedělá spravodajství v pravém slova smyslu. Domníváte se, že přijde čas, že někdo z nás, zase jsem u toho, buď to Jana Bošíková nebo Xaver a jeho tým, a, nebo někdo to uchopí a začne dělat klasické spravodajství? Já si myslím, že ten čas se velmi rychle blíží. Pokud je pravda, že spravodajství je nejdražší věc, jakým způsobem by, kdyby něco takového bylo, jakým způsobem bychom to mohli financovat? Velmi těžko, ale přesto si myslím, že se to blíží, že tady je, tady je jenom otázka, kdy si někdo půjde pro volné peníze, Neříkám rovnou na kapitálový trh, ale pro nějaký startupový kapitál. A pak si myslím, že to samozřejmě je ufinancovatelné. A velmi se těším na zpravodajství, které má, no snad včera spustil nebo dnes má spustit televize Barandov, kdy teda, já vím, že to není na sociální sítě, je to celoplošná televize, ale ten nápad, kdy v podstatě tam není moderátor, ale je to mozaika informací z nejrůznějších uh, koutů naší země, tak to je výborný nápad, který lze v podstatě realizovat i mobilním telefonem nedíváte se, že je na stole uh, nějaká debata o tom, že pakliže občané musí povinně pod pohrůžkou exekuce platit televizní a rozhlasové poplatky, že by si jednoho dne měli vybrat. Že ty pe peníze pošlou Veselému nebo Bobošíkové nebo panu Bohušovi a já si teď nespomenu na všechny Vox TV a tak. Um, Myslím, že se tomu říká daňová asignace. Říká se tomu daňová asignace. Myslím si, že tato situace se neblíží a právě protože necítím, že by se blížila, tak říkám, ze státněme Českou televizi a dělá opravdu jenom to nejdůležitější. Ať má své příjmy jasné, žádné příjmy z reklamy, ty ať zůstanou právě třeba pro XTV, pro pana Bohuše, já nevím pro koho, pro koho dalšího. No, jdeme dál. Není toto téma, které bychom my, kteří se pohybujeme v těch médiích, Řekněme, alternativních, i když vy s tím názvem moc nesouhlasíte, měli zvednout? Myslíte rozdělení poplatků, aby ten televizní poplatek měl formu daňové asignace, aby si mohli občané rozhodnout, komu ho pošlou? Nebo Albo část. Protože nepochybuji, paní Bobušiková, o tom, že v této chvíli se na náš rozhovor dívá několik lidí, kteří si říkají, kdybych mohl, tak klidně pošlu 100 korun na Kavčí hory, 10 korun Bobošíkové, 10 korun XTV, 10 korun Vox TV, nebo já nevím teď, abych někoho neurazil, že ho z toho vylučuji. Nedomníváte se, že tento počin bychom měli udělat my, zvednout já se nedomnívám. Já si myslím, že bychom se měli zasadit o to, aby z té veřejnoprávní televize už byl sňat takový ten pel posvátnosti, aby se z ní opravdu stala televize státní, protože ona ničím jiným než státní televizí v tuto chvíli není a občané, ať si se svými penězi naloží, jak chtějí. To znamená, neplatili by žádný koncesionářský poplatek a jestli se potom rozhodnou nějakým způsobem přispívat na chod té, které televize nebo toho, kterého kanálu, to je jejich problém, ale nevěřím tomu, že by stát přistoupil na to, zejména tato politická reprezentace, aby dovolil občanům rozkládat onen televizní poplatek. Dobře, ale každá politická reprezentace ví, že tady není na věky, že jedno dne přijde nějaká jiná, a já teď nemluvím o tom, co bude na podzim, nebo třeba za rok, ale i za delší dobu. A třeba i k těm, alter, těm alternativním médiím, kteří přijdou po nás mírně řečeno. A teď se ptám totiž na to, jestli vůbec ta cesta existuje, protože ti lidé, kteří se v nás dívají, by možná rádi zpravodajství. V pravém slova smyslu. Podívám se Bobošíkům k XTV na to, co je dnes nového. Mají někoho v terénu, mají tam komentátora, mají tam něco živě. To všechno dneska ta technika umožňuje. A já se na to spravodajství v pravém slova smyslu chci ptát, protože mám pocit, že to tady chybí. My děláme všichni něco, čemu by se řeklo asi publicistika, vidíte. Ano, že to není to spíš. Tak říci, ano. Ale e, sílí ten dojem, když hovořím s diváky a posluchači, že by chtěli spravodajství. Popravdě rád bych pro to něco udělal, ale nevím co tak jestliže říkáte, není to možné, je to předem prohraná varta, tak není o čem. Já ale... si myslím, že tam by bylo tolik úsilí vynaloženo na to, aby se to nakonec nepovedlo, že mezi tím by někdo začal bez těch dělených poplatků to zpravodajství stejně na těch sociálních sítích dělat. Tak kdybych vám vyprávil, jaké všelijaké úsilí bylo vynaloženo, aby skončila XTV, tak byste se možná divila, ale zatím chceme bojovat asi, ne? Tak já myslím, že každý z nás bojuje a aspoň my v Aby bylo jasno, jsme vděční divákům za ty ohlasy, jsme vděční za to, že se na nás dívají a jsme vděční i za to, že třeba s námi diskutují a že nám poskytují tu zpětnou vazbu. Hodláte, aby bylo jasno, rozšířit někam dál nebo do šířky, do délky, do výšky? Máte nějaký plán? Samozřejmě, že máme plány. Nebudu je úplně prozrazovat, promiňte, ale rádi bychom zdokonalovali, snažíme se zejména technicky neustále inovovat, snažíme se hodně pracovat s umělou inteligencí a samozřejmě neustále hledáme nové kolegy, hledáme nové lidi, chceme poskytovat toho obsahu co nejvíc. Ale je to běh alespoň u nás na dlouhou trať, protože než se ten člověk osvědčí, tak třeba, já nevím, vyzkoušíte 10 lidí a teprve potom, když to znáte, natrefíte na toho pravého, který se cítí před tou kamerou dobře, kterému to jde, na, který je dobrý divácky, na kterého je dobrý divácký ohlas. Takže není to tak jednoduché. Je alespoň, jestli můžete naznačit jeden z těch směrů, to, čemu se v pravém slovař, v smyslu říká spravodajství? V tuto chvíli ne, protože na to nemáme finanční sílu. Jsem rád, že jste přišla těším se na příště. Naschledanou. Naschledanou. Naším hostem byla Jana Bobošíková.